páni, vážení pánové, starostové, starostky, popřípadě místostarostové, popřípadě zástupci obcí a měst. Jednou mělo povinnosti, abych vás zde přivítal na vyhlášení vlastně výsledku krajského kola Jihomoravského kraje Zlatého erbu. Je to už 13 let, kdy vlastně vyhlašujeme tyto výsledky, kdy Jihomoravský kraj pořádá v podstatě tuto soutěž prostřednictvím firmy, která administruje tuto soutěž, a musím říci, že vlastně tato soutěž byla jakýmsi nástrojem ke zvyšování kvality webových stránek obcí a měst. Já sám jsem seděl v předminulém roce, ale i v letošním roce v porotě, a určitě pan předseda poroty mě dal za pravdu, když řeknu, že neustále se zvyšuje kvalita webových stránek našich měst a obcí. Je velice obtížné pro porotce vybrat opravdu ty nejlepší. Myslím, že se to v letošním ročníku ukázalo úplně, bych řekl, markantně, kdy opravdu bylo velmi těžké mezi jednotlivými obcí, městy, ale i elektronickými službami vybrat tu nejlepší. Nicméně ten žebříček vlastně pomyslný nejlepších musí být stanoven, to znamená, že dnes budou oceněni opravdu ti, kteří získali první až třetí místo v těch jednotlivých soutěžích, to znamená webové stránky měst, webové stránky obcí, elektronická služba, a byla bude vyhlášena i cena veřejnosti. Mohu říci, že takto vlastně tato soutěž plní svůj účel, že občané, kteří používají jednotlivé webové stránky obcí a měst, mají tuto službu opravdu na úrovni, a mohu říci, že nejenom ti, kteří jsou na prvním a třetím místě, ale i ti ostatní, kteří se umístili pod pomyslným stupněm vítězů, mají být na co pyšní. Takže já vám do budoucna všem přeji, abyste na svých webových stránkách pracovali tak jako doposud, a aby opravdu přinášela to nejlepší a to nejužitečnější vašim občanům. Děkuji za úvodní slovo, a nyní bych předal slovo předsedovi poroty, který vám jistě sdělí nějaké neúplně podrobné výsledky nebo hodnocení. Na podrobnosti se potom můžete podívat zítra na stránkách zlatyerb.obce.cz, a nyní už vám předávám slovo. Děkuji. Já jsem jako člen poroty už v posledních letech tak nějak to bral jako samozřejmost, a vždycky ta porota, která to měla rozhodnout, byla opravdu těžký úkol nabodovat. Naštěstí nikdo z nich nevěděl body toho druhého, takže do posledních chvíle nevěděli, jak na tom jsou s tím bodováním vůči ostatním nebo v celkovém hodnocení. Je pravdou, že ta kritéria, která tam jsou, tak jsou různě váhově zvýhodněná. Jsou tam i informace, které jsou o dvojnásobek hodnocené než ty ostatní, a to jsou třeba povinně zveřejňované informace úřední deska a bezbariérovost webu. Abych se zastavil pár věcí, které se toho týkají. Když hodnotím plusy tady těch webů, které jsme si prošli a nebylo jich málo, tak opravdu ta úroveň, zejména grafická a takové ty různé vychytávky, opravdu slova rostou a množí se různé pohledy na obec, na aktuality obce, na stalosti, na multimediální zpravodajství. Je to spousta věcí, které opravdu přináší těm občanům, ale ne občanům, třeba turistům, spoustu informací zajímavých a věcí, které se takhle mohou hodit. Stalo se, no, určitě velkým skokem je dopředu odkazy na, ať to jsou podnikající firmy v regionu, nebo spolky, nebo různá sdružení v rámci obce. Určitě tam přibylo, a jak řekl, plošně se to dá vidět, že to jsou o sobě, řekl, opisují ty webmástři někdy a používají právě tu dobrou zkušenost, která se jinde uplatnila nebo byla jinde hodnocena jako dobrá. Taky bylo tam spousta věcí, kdy ten web není statický, jak bych řekl, jenom z jedné strany se plní, ale já se plním i názory občanů třeba z druhé strany. Dá se připomínkovat některé články nebo obecně ptá na názory svých občanů. Určitě nejen v těch hodnoceních, nebo nehodnotím ty, kteří tady jste třeba, ale obecně weby, které se procházeli. Tak je tam spousta těchto zajímavých věcí a možná inspirujících pro další.
spousty herů, když neřekli skoro všech, tak se objevily třeba počítadla, jo? Že to počítadla přístupu, kde se dá sledovat opravdu, jak ten web funguje, samozřejmě, jak má se to dělat, aby se ukázalo, že na ten jeho web lidé chodí, ale je to zajímavé i pro tu obě, když prostě ví, že občané mají zájem a ty informace tam čerpají. Teď si k tomu právě navázat to, co je trošku mínusové, nebo to, co jsme zjistili a chtělo být asi vylepšit, je to, že třeba spousta obcí má krásné stránky graficky, ale ne vždy odpovídají a jsou dodrženy právě ty informace podle 106, to jsou ty povinně zveřejňované informace, případně kvalita úřední desky a obsah úřední desky. Na to bych chtěl trošku navázat a vzít si jako závazek, že bychom v tom jako kraj mohli vám být nápomocní, nebo ne spíš vám, ale těm menším obcím zejména, kdy to prostě dělají opravdu fandové a prostě krát možná děti starostů nebo zastupitelů, kteří se tom učí a mají s tím hodně spoustu práce a baví je to, ale aby tam i ty informace, které obec jako subjekt by měla poskytovat. Takže bychom možná mohli třeba ve spolupráci buď s firmou House třeba nebo s jinou, která se zabývá jak bezbariérností webu, tak i tvorbou webu a zákonnými podmínkami, že bychom nějaké ty semináře pro ty vaše webmastery mohli udělat, kde by si mohli jednak sdílet své informace a současně jim případně poskytnout věci, které sami oni neznají legislativu, neví, že tam třeba ty informace mají být a jsou potřebné. Takže to asi z mé strany všechno. Já si myslím, že jinak ten, přestože byla trošku nižší účast než loni, ale myslím si, že ty weby naopak svou kvalitou vzrostly a někdy opravdu těžké najít něco, za co bych ty body strhl a nedal plný počet, že opravdu jako se blížíme někdy, že ty weby dáváme to. Přestože říkám, byly tam i některé obce přihlášené do soutěže, kde opravdu byl problém a nějakých 0,5 bodů museli dostat podle těch pravidel, protože opravdu třeba rozpočty obcí tam nebyly zpětně, nebyly tam i letošní dokonce ani rozpočet, což je dost vážná chyba. Nyní bych přistoupil k vyhlášení první ceny, a to je cena veřejnosti. Je to vlastně cenu, kterou uděluje ne porota, ale veřejnost svým hlasováním. Je tam potom nějaký přepočet, nějaký koeficient podle velikosti obce a tam, kde jim hodně naklikali hlasů, tak teď získává cenu a poprosil bych Jezeřany, Maršovice, aby si přišli převzít cenu. Drahomíra Kroufka a webmástra Dagmar Humpolíkovou, aby si přišli převzít cenu. A v čem byl rozdíl? Tam byl rozdíl opravdu malý, jsem se podíval své do tabulky do bodu, protože tam tak malý rozdíl. Paní starostka doktorka Jarmila Pavelková, Lukáš Klicnar a Jaromír Klicnar, což je webmaster a zastupitel, zase nevím, kdo je kdo. Thank you.
Jasně, my se těším na setkání v Hradci Králové na konferenci Internet ve státní správě a samosprávě. Děkuji vám za účast a poprosil bych vás, abyste si vzali s sebou diplomy a udělali bychom to společné foto.